Tak, jdeme rovnou do akce. Čau Ezoši, what up? Čau Kriple. Že to není moc XQCL přivítání. Jako myslíte si, že jsem Kriple jenom kvůli tomu, že jsem dostal free hůl v nemocnici? Podívejte se, na co máte nárok, když máte zdravotní pojištění. Let's go! Moje vlastní hůl, baby. Úplně zadarmo, let's go, baby. Ty vole, počkat moment, teď, když mám berly, tak můžu udělat oblíbený Q&A pořád, proč máš berle? Proč máš berle? Proč máš berle? To já bych se dobelhal i v tomhle stavu za tvojí mámou. Hail to the king, baby. Got him. La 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 la. Hádejte, kdo se probudil po měsíci. Bitcoin má novej all time high. No jistě, kámo. Lidi, už je to mrtvý, bráško, lma, už to nemůžeš nic vydělat na tom. A jsme zase o 2,5 litru, ty vole, vejš. No jistě. Prostě a jednoduše tiskárna na peníze, největší bublina tadyhle 100 tisíciletí. Zítra toho, zítra jde celý Binance, jde poprvý na, jde na IPO, jde na burzu jako první, jde prostě to, poukupovat shares, akcie stonks. Coinbase jde? Počkej, tak jsem retardovaný. Moment, ale Coinbase je to, kde jsem já myslím, že to bylo Binance. A tak jako tak, to je prostě velký exchange, takže to. Binance totiž hodilo Tesla token, že si můžeš koupit vlastně Tesla stonks skrze Binance token. Legitimuje celý kryptobiznis. Už mám v kryptoměnách dvojnásobek toho, co jsem do nich investoval. Škoda, že to byly jen 300 Tak jako máš ten základ, máš ten knowledge. Tak prostě a jednoduše, teďko, do toho dej 3 miliony. I'll take your entire stock. Pokud to neznáš, nebojí se, je to safe a je to přímo z Twitche. Počkej, co? Booba.tv? Co je za stránku Booba TV? Chat. OK, a dost. Oni prostě udělali Booba.tv. Jsou to prostě prokliky, jenom na Just Chatting streamerky. Booba.tv. A jsou tady jenom Just Chatting streamerky z Twitche. Kámo, ona má na férovku prostě výkřičník OnlyFans. Přímo v titlu. Ten Twitch už ani jako reálně prostě nepředstírá, že jako se tady dodržujou nějaký pravidla, pokud jde prostě o tyhle ty borky. Já se vsadím, že kdyby přes celou prdel měla fixou doslova, ty vole, svůj odkaz, tak Twitch prostě, no a co? No a otazníček? To je, ona se jenom baví se svými fans, očividně. Tohle to je umění. Kámo, já končím. Já prostě už žadoním Twitchi. Tohle prostě je stream. Tohle je reálný stream na téhle platformě, který má 4K lidí a má partnera. Já tě žadoním, Twitchi. No jistě, že ukážu, ty vole, a v tu chvíli se objeví metla. Prostě metlův detektor. Din. Cože? Někdo na Twitchi mluví o Just Chatting kategorii. Laserový oči. Triggered. Metla byl aktivován. Lebiáku dík za 59. Očekuj tento SK tool meme. Kámo, prosím vás. Proč mi někdo dělal z SK? Potřebujeme se toolit. Mem. Vysvětli mi to. Já tě prosím na kolenou. Přikládám starší mem. Tohle se není vůbec vtipnej mem, kámo. Well, Vojtěch Fischer, let's see how special you are. He's 3.5 metric tons of raw sexual aggression. Ukažte Vojtovi trochu lásky. Našla jsem, počkat, našla? To úplně mění situaci, každopádně ještě jednou všechno nejlepší. Turbo overkill, gameplay reveal, na to jsme už koukali, to vypadá dobře. Tam máš nohu, na který je motorovka a máš brokovnici. A to jsme už koukali. Až to vyjde, tak bych to zahrál, ale momentálně to nemá datum vydání, pokud vím, je to jenom jako na wishlist. Co to kurva je za video? Proč se jmenuje Bráško a je tam prostě jenom můj emoji roztažený? Zruší Twitch donaty otazník. Oh, no. 80k views. Myslím si, že tam budou tasty komentáře. Kámo, kolik je tam komentářů? 250. Garantuju ti, že minimálně 1, 2, 3 tam budou. Doufám, že zruší moje mrtvé.
Aspoň pak budeš vidět, jaký to je, vole, dělat 12 s rouškou. To jako doufám, že to zrušej, vole. Jakmile je takhle lákavý, jakmile je takhle lahodnej nadpis, tak prostě to vždycky přitáhne někoho, u koho ta pointa toho videa letí přímo okolo něj. Safe for work, I guess. Wow, to je ale hezká zahrada, to je ta borka, co má... No, jistě. Like making millions of dollars, and I literally show a thigh, and I'm classified as Satan, so like... God damn, that's a nice garden! V novém simulátoru budeme zastavovat rozzuřený a agresivní dav v ulicích. Riot Control Simulator. O ne. Doslova ti říkám, že v moment, kdy to vyjde na PC, první mod, který tam bude, bude, že budeš kontrolovat Black Lives Matter Riots. Doslova úplně vidím, jak to tam hnedka někdo namoduje, že všichni ty protestanti budou černoši. Kámo, to je přesně jedna z těch her, kde ti garantuju, že jestli tahle hra prorazí do mainstreamu, tak to bude kvůli tomu, že to bude zase nějaká kontroverze, že vyšla hra, ty vole, kde to buď někdo namodoval, nebo tam děláš něco takového. V tom simulátoru je i funkce, že můžeš přivolat tank. Já to nebudu prostě říkat, je jasný, všichni to vidíme v hlavě, já to nevyslovím, jo, prostě si to nechám pro sebe. Metlo, ty jsi mi právě na férovku prostě poslal odkaz na Netflix Cake Faily. Metlo, na to se nepodívám. Metlo, mimochodem, prosím tě, dneska se ke mně dostal malej klipík, Metlo. Byl jsem na kanále twitch.tv/flygun.cz a cituji, Melichar tam říká, a teď cituji, ha, ode dneška jsem na úplně stejný hlavní stránce s úplně stejným promem jako Vojtěch a ani nemusím Metlovi platit 40 000 měsíčně. Metlo, víš jakoby, že když jsem chtěl, abych byl na té hlavní stránce, tak ten efekt se jakoby trošičku ničí, když se tam dostane doslova každý aspoň trochu známý streamer na téhle platformě. Víš, že potom jako tvoje služby ztrácejí na té hodnotě stejně, jako ztrácí na hodnotě pro mě ta hlavní stránka, Metlo? Ale to není to nejhorší, co jsem zjistil. Ta další část je ještě horší. Tvůrci Hobo Tough Life Simulatoru poslali basu custom made piv, který mají bezdomovecký logo a je to prostě jejich vlastní pivínko. Jedna flaška měla jít ke každý tý kolektorce, ale nikdo z nás ji nedostal. A pak najednou vidím, jak si Metla fotí celou basu na Instagram a děkuje těm tvůrcům. Metlo, jak konkrétně? Mě podporuješ jako manažera. Jako manažer, když dáváš každýho na hlavní stránku a ještě k tomu piješ moje pivo. Koukám, že máš hodně špatné informace. No to probereme moje informace po streamu. To je teda Metlo, ty prostě půjdeš na ten kobereček. Myslel jsi, že Vojta to všechno zaplatí? Myslel jsi, že Vojta si ničeho nevšimne? Myslel jsi, že Vojta je už tak vysoko, že mu nic nebude vadit? Myslel jsi?